Čau, moje jméno je Forgen a dneska se spolu podíváme na novou siluetu od Adidasu, a to tenisky s názvem Oswego. Mám tady jeden dámský pár, druhý je pánský, tak ty dámský trošičku šoupnu bokem a podíváme se na tuhletu siluetu, která vychází z 90. a je docela zajímavá a byla by škoda si o ní něco neříct. Pojďme si společně připomenout, co nám přinesly 90. V první řadě to byl seriál Strážci vesmíru, nebo časopis Bravo, televizní pořad ESO, zvonáče, šustáky, krepovací žehlička a v neposlední řadě se narodila jedna bytůstka, no jsem to já, je to Forgen a rok 97 je můj ročník. Tyhle tenisky jsou inspirované 90. a je na nich legendární technologie Adiprene. A tuto technologii například můžete nalézt v současnosti u modelů od Kanyeho Westa, a to Yeezy Boost 500. I když tato silueta vychází z modelu Oswego 3 z roku 98, které byly spíše sportovně založeny, tak se snaží řídit současnými trendy, a to zvláště díky zpracování a designu. Tato bota přijala futuristický design a má na sobě několik poutavých prvků, například nylonové lanko, zajímavý šněrovací systém a neonové prvky. Tenisky si zachovaly běžecké DNA původního modelu, a to především díky technologii Adiprene, která se stala symbolem technologické inovace 90. let. Oslavou minulosti značky byl vytvořen nový design, který je tak daleko od původní siluety, až tvoří jedinečný originál. Na oslavu pokrokového designu a tvůrčího procesu se rozhodla značka Adidas vytvořit zde v Praze zdarma velkou party, bude to na lodi Cargo Gallery a bude to již 24. srpna. Tudíž zapište si tohle datum a stavte se na loď, kde například můžete vyzkoušet graffiti, udělat si tetování, dát si Oswego drink anebo poslechnout set DJ Nobody Listener. Takže vidíme se 24. srpna na Cargo Gallery, vstup je zdarma od 12.00, dáme drink, počilujeme, ty dávej like, sdílej to, odebírej The Mac, budeme se na vás těšit zase příště s novýma informacema, moje jméno je Forgen, čus! The past is just a starting point for what comes next. Grab it with both hands. Mess with it. Twist it out of shape, then make it into a new one. What's to come is happening now. Oswego, the future is in the making.